Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxy s Sandou. Jus. A opět tady máme Escape a dneska utíkáme z burgárny. Myslíme se s Sandou, že to jsme to nehráli, protože mi to nějak nepřijde povědomí a jinak... Venda jinak má jiný skin, jo? A Venda prej. Jo, pak řekni prosím na začátku, že asi si myslí to oby. Nebo ten Escape, že budu noob, tak mi dali nubáka. A jako mně to tak přijde, protože já jsem se připojil a já mám toho nuba a já mám normálně nastavený skin, tak já nevím, co to je, hej. Ale jinak prostě sluší ti to. Děkuju, aspoň něco. Sluší ti to. Tohle ten Escape jsme, myslím si, že jsme ho fakt nehráli. Pokud jo, tak co se dá dělat, sorry, předem, ale je tady fakt hnusně rozlitej olej. No a čiž na tady jinak, jo, ta hlava. Je! Vážně jsem slyšela ovci. Ovci? Když jsi umřel. Hele, počkej, já už jsem normální. O, škoda. Může ještě jednou? Tak ne. Tak nevím, co to bylo, ale slyšela jsem ovci, jo. Vážně jsi myslela, že já jsem ovce? Ne, to ne. Ježišmarja, tady další týpek. Takže evidentně v této burgerárně se dělá maso z lidí. Já bych řekla, že tady bude 100% maso. 100% přesně jak říkáš. 100% maso. A myslím si, že vás neoklamou, že to je třeba jenom 90%. Je to opravdu 100% maso, jinak tady máš kostlivce nahoře. Jenže to je spíš 100% lidské maso. No a do, ale to už... To už jako je jedno, že jo? Je tam to maso, je tam to maso, ticho. Dvakrát za sebou tam. Tam, no. Prostě 100% maso, že jo? Většina lidí do prčic, jsem myslela, že tam můžu skočit, hledají 100% šunku, a tak to málo kdy najdete, ale maso tady je 100%. Řekla jsem fakt 100%. Na to nesmím skočit, nebo co? Ne, normálně na ten kornout. Já tam chcípat na tom kornoutu. Ale jak, okej, já jsem na kornoutu. No když a čum ty zase na mě? Skoč na mě. No a předtím jsem skočila dvakrát a chcípla jsem. No protože to bylo tím, že jsem tam nebyl já. No to určitě. Zase olej. Očividně mají tady fakt hodně dobrý zásoby oleje, po případě přepuštěného másla. To bude maky na 100% olej a nejlépe ještě takovej ten nejvíc přepálený, víš co? A no právě čiry, takže si myslím si, že ještě přepálený tady na té zemi nebude a je očividně, že je fakt rozpálený. Chápu, no, asi jo. To bylo ani o milimetr. O milimetr? O milimetr, ano. Je fakt rozpálený, protože když se o něj dotkneš, tak začneš hořet. O, tady, tyhle ty hranolky, tyhle ty zahnutý, mám strašně ráda, nevím proč, asi někdy mám víc chuť na tyhle ty a někdy mám zase chuť na ty tenký. A jak je pravda? Co? My chci říct, že ta bulka je tak rozpálená, že si ji nemůžeš dotknout. Já nevím. Počkej, tak znova, jo? Ne, teď je to v pohodě. Tak to byl asi nějaký bulk, asi si musíš fakt jako skočit až do té bulky. Jo, dalo se to přejít i tudy. Kudy? Co? Taková bochcávka, no to není možný. Já jsem to jenom zkusila a vyšlo to. Oho. Teď si vyber správnou hranolku. A nemůžu jít rovnou? Ne, nemůžu. A co když si nechci vybírat? Jo, očividně asi budu muset. Musíš si vybrat správnou hranolku. Budu muset, tady se teďka smažím. Dobře. Takže pravá to byla? Já ti pomůžu, tady byla levá. No. A teďko? Teďka? Která to bude, Endo? Pravá, myslela jsem si to, ale radši to nechám vyzkoušet ty profíky, že jo. Hej, čuž na to, jak je to animovaný. Ježiš, a jo, to je hustý. No vidíš, teďka jsme byli v Mekáči a strašně jsem řekla Vendovi, že bych měla chuť na zmrzlinu, jako klasickou jenom zmrzlinu, s karamelovým tím toppingem. Nebo tou omáčkou a já jsem si ji nedala, Vendo. Musíme to napravit někdy. Tvoje chyba, jako. Vidím to na to, že si to dáš ve středu. Ve středu? My někam jedem ve středu? No jo, jo, vlastně jo, no vidíte, tak to si určitě dám. Asi to dám na Instagram, že jsem si ji fakt dala. Dobře, ono je taky možný, že toto videjko třeba vyjde přesně v ten den, ale nebo jo. Den předem. Spíš den předem bych řekl. Nějak tak, no. Tady vypadalo to nejřív jako čokoláda, ale čokoláda to asi nebude.
Ne, to bude asi kola. Tak špina. To je kola, prosím tě. No já nevím, zrovna z kohoutku, který normálně má vytýkat vodu. No, jasně, no když ale tak jako... Když takovou nebo co? Ono to tak... Já bych řekl, že to je normálně kola, protože vzadu máš i kolu, jako nakreslenou, napsanou. A přece jenom má to v sobě bublinky a zároveň jako máš tam i ty kerímky, že jo? Takže... No jasně, pravda. Já si fakt to myslím, že to je pravda. Kolu bych si taky dala. Vidíš to týpka obřího? Ježíš, my zase určitě půjdeme do jeho hlavy. Na 100%. Tohle je takový ten starý styl těch obíček. V podstatě, když to tak řeknu. Sakra. Tohle to není jako taková ta hororovka, jako bejvávala, nebo co teďko jako v podstatě je docela jako trendy. Mm-hmm. Ale tohle je takový ten starý styl obíček, kde vlastně, ano, vcházíme vždycky do nějakých obřích postav, viď? Jo. A nejlépe projít celým traktem. Ano, a Maki to nejde. Mně to nejde, já vždycky... Teďka už na to kašlu, mně to prostě, nevím, no prostě to nevycházelo. Tak jo, tudy teda vpravo. Jo, správná hranolka zase. Tentokrát máš teda ty rovný, jak jsi říkala. A jo, pravda, teďka po třech, ano. Milu tady fanoušky, který tady nám ukazují cestu. Ano, zvlášť nejlépe rotující pivo. Ano, přesně tak. Dobrý, jdem dál. Jdeme dál. Tady máme hořčici rozlitou. Třeba hořčici nemám ráda. Já taky ne, nikdy mi nechutná. Já nevím, to nechutná, ale třeba když to je třeba v cheeseburgeru, když je tam jako malý množství, nebo třeba i vlastně v salátu, jako bramborovém, tak je to dobrý. Protože to není jako celý jenom vlastně ta hořčice. Ale jinak blul. Chápu. Mě to ani nevoní. Jednou jsem měla za krkem. Fuj. No dobrý. Zmáčkni tlačítko, co se stane? Ono se otevře... Špunt. To je hustý. To je dobrý. Dobrý, takže umyvadlo máme otevřený a můžeme jít umyvadlem? Jako vážně? Tím pádem my půjdeme zase nějakýma trubkama. Ano, kanály! Uj, zas. A tady máme jako lávu, jo? Pochej. Nebo respektive no. To bude špína spíš, jo? Myslíš? A není to rozžhavený kotel? Určitě tam, kde je voda, tak určitě bude rozpálený kotel. Já nevím, ne, tam bude spíš takový něco jako ta drtička, jak většinou u nás se to nedělá, jasně. Ale že v cizině tak mají drtičku v těch. No, a pak tam strčíš ruku a už ji nemáš. No, to teďka taky někde bylo. Ježišmarja. Teďka jsem to někde viděla v nějakém filmu nebo seriálu. No a tohle to byl rozpálený syrup. Oh. Počkej, takže teďko jdeme jako ventilačkou, mě tak trošičku no, přijde, nebo to jako... No trošku to tak jako vypadá. Já jsem spadl jaksi trošku do chřtánu ventilačky. Já jdu teda nahoru, teda trošku je to takový nesympatický, jak skáčeš jakoby furt nahoru, ale mám to. A máme tady párečky. Páreček? Víte, počkej, malý. Já chci vidět párek. Tyhle jsou třeba dobrý, když... Jo, to jsou takový ty, jak vždycky moje mamka říká, že učňovský. Co? No, že se taky jde mrňouskový. Je! Počkej, ne, my nejdeme do toho týpka! My jdeme do hamburgeru! Tvojí mámu fakt nikdy nechápu. No. A máme tady fakt hnusný maso. My jsme v hamburgeru. Řekla bych, že tohle toho nebude lidské, ale bude klasicky kravý. Proto je tak ošklivý. Já spíš myslím, že je spálený. No jasný. To víš, lidský maso je totiž lepší. Jsi takový to řekli? Ježiš. Ne, tak teďka budeme mít lidský a to. Viděla jsi, jak se to otevřelo? Jo. Bylo divný. Sakra, teďka kur... Přes párky, ne? Nevím. Já bych řekl, že přes párky musíme. Ale radši skáču, protože vy jak jste šli, tak jste se tam rozplásli. O, tady máme, to vypadá jako Vysočina. Je, dala bych si prince. Ježiš, tak dej si nějaký salám. Je. Nebo lovečák, ježiši, no. No tak jako můžeš si ještě pro něj skočit. Ne. Ale vajíčka, ježiši, jsou tak roztomilý. Dobrý. Vajíčka jsme dali. Ano, opět tady máme přes krásný salámek. Slanina. Třeba slanina mi chudná, když je dobře udělaná, ale nesmí být jako málo udělaná, ani až moc. Jestli mě chápete. Okej. Okay. Další hranolky. Mhm. Ty bylo tak, jsem myslela, že se rozsekám. No já jsem se rozpadnul. Vidím tvoje ruce. Je.
Přesně na tom stejném místě, no jo, dobře. Budou tam moje ruce taky daný. Nejsou. Nejsou, škoda. Tak asi se mnou spadly. Dobrý, já jsem na checkpointu. Mám to, dobrý, krása. Jdem. Jsem ti zamával. A tady máš potom ty, to jsou podle mě knedlíčky z IKEA. Nevím, já jsem je nikdy neměla. Já taky ne. Ok, tak jdem dál. Mně se hrozně líbí, jak se vždycky otevře ten burger. Jo, to je pravda, to vypadá moc hezky. A vylezli jsme z burgeru. Mě by zajímalo, odkud, ale... tady máme to lidské maso. Ano. A jenom se sýrem, jo? Nemáte tam žádný salát nebo tak? Jo. Asi ne. A co je to zelený? Nevím. Blitky z toho lidského masa, když zjistili. Je. Yeah. Pozor, valej se tady teďko burgery. Sakra, já si toho nevšimla. No, tohle bude obtížné. To zvládneme. No, já si počkám, protože tohle bude zajímavý. Ty už jdeš, jo? Tak no, já jdu za tebou, jo? Vždycky. Půjdu za tebou. Já, zrovna tam, dobrý, kam jdeš ty, tak... super, já jsem cípnul. Jenom kvůli tomu, že jsem lidi věřil Maki, že... Měl uhnout. Tam, kam prostě teďka spadly třeba dva naraz, jo? Bacha na to. No, na prd. Tak dobře, jdu. Hele, tak schválně. Oni totiž podle mě, oni padají tam, kde vy jste. To ne. Nebo taky ne. Stíhám, stíhám. A vidíš, super. Dobrý. Juj. Tohoto způsobil ten burger? Já nevím, asi spoura na burger, že sakra, že mají lidské maso. Protest. To je spoura burgerů. Ne, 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 spoura těch lidí, že tam mají lidské maso. Ježiši. Mi neříkej, že kdyby ses dozvěděl, že nevím, třeba pizzerka tady dává lidské maso do pizzerky, že bys to jedl, že bys si proti tomu nic nedělal. A já, mňam, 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 mňam. Okej. Jo, já si myslím, že bylo celkem dobrý. Bylo dobrý, jo. Dozvěděli jsme se, že se dělá z lidského masa a trošku jsme si zapomínali, jako vždy. Že asi tak. Jasně. Doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.